Dělej. Nazdar, nazdar, kreativní kreatury. Tady jsou taky kreativní kreatury a dnes si budeme povídat o tendrování. Jak takový tender rozpoznat a jak v něm být nejúspěšnější. Prosím tě, Michale, vysvětlíš mi nějak jednoduše, co je to ten tender. Já si to pamatuju jenom jako takovýto za mašinou, v čem se vozilo uhlí, ale to asi nebude ono, že jo? No, <laughs> uh, tak možná, že taky. Já to znám spíš jako soutěž nebo uh, prostě nějaký výběrový řízení, znamená, klient potřebuje uh, do, buď do počtu, anebo si opravdu chce vybrat. Slovo tender v České republice začíná mít takový trošičku hořkou příchuť. Hlavní. Důvod je ten podle mě, že... Často bývají ty tendry schovaný a nemusí být úplně na první pohled vidět. Dokázal bys tak nějak říct, na co dát pozor a jak ten tender poznat? Někdy ten e-mail, ten e třeba za kterým přijde nějaká tendrová nabídka, je transparentní a říkají: Hele, tady se jedná o tendry, je to výběrový řízení. Ale často právě vůbec ne, že vás vlastně osloví jako běžného, jako freelancera: Hele, něco po to bych chceme. A vlastně vůbec nevíte, že děláte tendry, což je samozřejmě špatně. Uh, někdy jsou tam taky jako rozpoznávací znaky toho, že ten e-mail je neprezenalizovaný prostě na vás, že je takový jako obecný. <laughs> Mně se často dělo i to, že tam poptávali jako nějaký grafický práce, vůbec tam nebo z, jako zohledně to, že jsem ilustrátor nebo na co se specializuju a tak dále. Uh, prostě působí to jako nějaký kubercový nálet, tak to je jako jedna věc. Ale samozřejmě taky vás do toho výběru, výběrka můžou pozvat vyloženě, že si vás mm. jako vytipovali a chtějí, abyste byli jedni z těch, kteří jsou účastní, protože prostě si myslí, že můžete mít zajímavý přístup k tomu, jak vyřešit ten jejich problém, tu jejich, ten jejich projekt, tu zakázku, no. Takže uh, asi je dobrý, když to z toho e-mailu není přímo patrný, uh, tak uh, jako můžete to jako nacítit a když ne, ale, ale máte o tom pochyby, tak se prostě napřímo zeptejte. Hele, jako je to tender, jsem v tendru, je proti mě někdo a tak dále. Jo, takže ať, ať víte, jako, na, jako čem jste, protože o to se jako dost odvíjí, jak k tomu možná budete přistupovat, nebo jak spíš k vám bude potom přistupovat ten klient a musí taky vidět, jak to bude placený, protože ne všechny tendry jsou placený, tak jak byste si představovali. No, to se s tím placením, řekl bych, Ukazuješ na takový nešvar toho tendrování a to je, že se od spousty zájemců vytahají informace a někdy se ani neplatí skicovní. No, to jsou takový ty levnější tendry od ty klienti, takový, kteří asi nejsou úplně, jak to říct, seriózní. Já si myslím, že tendry by měly být vždycky samozřejmě placený. Vlastně už nechodím do neplacených tendrů. Ten tender, pokud není placený, tak by měl být fakt hodně jako velký, hodně velká, zajímavá zakázka, která když prostě vyjde, tak na tom vyděláte prostě, já řeknu, desítky, stovky tisíc, jo? tak to potom jako si umím představit. Ale jinak každý správný tender je prostě placený. Dejme tomu, je tam, je tam ta částka třeba nějaká nižší nebo něco, někdy je to naprosto, někdy je to i o tom, co si řeknete, ale často prostě je tam nějaký, nějaký vadget, nějaký rozpočet přímo na, na ten tender prostě podle toho, kolik je tam účastníků, každý dostane to sam. Mně se několikrát stalo, že jsme se dostali do tendru tak jako omylem a většinou jsem si toho všiml, že to zadání toho projektu úplně neodpovídalo tomu, co normálně děláme. Že to bylo podobné. Děláme weby, dostali jsme poptávku po webu ale součástí byla podmínka že to musí být na WordPressu a my jediný co neděláme mm. tak jsou weby na WordPressu. A mm. i když okay. jsem říkal že jsme firma, která nedělá weby na WordPressu, jestli to podmínka, tak mi řekli, že jo, to je podmínka. Tak jsem až teprve v půlce toho rozhovoru s tím člověkem pochopil, že asi jsme v tendru a sice si se mnou povídá, ale za mnou tam následovala fronta nějakých dalších lidí, kteří se s ním potom povídali. Já si myslím, že tohle vzniká tím, že vlastně ten klient, když píše to zadání, nebo mu to píše třeba ještě nějaká agentura, nebo já nevím, bohu, kdo, tak vlastně on nemá v hlavě tebe, jako že to píše pro tebe, že tě oslovil a teď prostě připravuje nějaký zadání, ale že prostě přesně jako má tam nějaký v hlavě nějaký výčet prostě lidí, kterým se to zadá, úplně no name uh, tvůrce a prostě podle toho to taky vypadá. No, a od toho se dostáváme trošku, že já jsem třeba tady z toho tendru, na který jsem byl oslovený a který jsem absolvoval celý ten rozhovor, uh, tak nakonec jsme do ní nešli, protože nám nebyli schopni odpovědět třeba. My máme takový trik uh, pro tip: zeptat se, odkud vzali kontakt. Protože to vám může napovědět, jakým způsobem se vůbec k vám dostali. Jestli řeknou: No, to někde na webu jsme si to našli, tak už víte, že to není ono. Ale když řeknou, že od konkrétního člověka, tak se dá odhadnout, že OK, proto jsme dělali to a to, tak to by je mohlo zajímat. Tak to je takový docela hezký poznávací. Ty poznávací znamení, podle kterého se můžu rozhodnout, jestli do toho jdu nebo nejdu. Podle čeho ty by se ještě rozhodnul, jestli se budeš účastnit tenderu? Podívám se na ten e-mail, jak, je, je napsané, jak to dává smysl, jak to je to seriózní. Já si ještě třeba volám potom s tím zadavatelem, abych prostě zjistil nějaké podrobnosti a já se k tomu hned dostanu, proč ale prostě tak jako nějak vycítit. No. A samozřejmě taky se řídím podle toho skicovního. Pokud je placený a pokud je v nějaké rozumné výši, tak si myslím, že to může být jako solidní jako věc. Jo. A samozřejmě musí to odpovídat tomu, teda, co dělám. A musím se cítit, že můžu jako v tom prostě nějakým způsobem vyhrát. Pokud si myslím, že jsem jenom do počtu, tak se toho prostě neúčastním. Jo. To je prostě úplně zbytečný. Tak, což se dá poznat podle toho, že to třeba není úplně to, co obvykle děláš, že? Nebo to, co by si dělat chtěl, Uh, hmm. protože proč by se člověk měl jako extrémně snažit o práci, o které už dopředu ví, že sice by mohla být dobře zaplacená, ale vlastně ho budeš tvát ty dva měsíce na tom od rána do večera potit krev pod a slzy, že jo? A přitom si myslím, že tohle se stává spoustě lidem hrozně často, že oni jako cítí, hmm. že to je nějaký tender nebo prostě nějaký výběrko. A tak to teda udělají, protože tu poptávku dostali. Vlastně je to hrozně otravuje, dávají do toho čas, ale nedají toho času tolik, protože prostě je to jenom to výběrko, který stejně asi nevyhrajou. Tak to proč to jako sakra děláte? prostě nedělejte tohle to vůbec. Hmm. Jako to je úplně ztráta času. To je pro všechny. Já řeknu, já řeknu pravidlo číslo jedna pro mě, který já jsem si zavedl prostě na tendry. A to pravidlo je, že se do toho musíte opřít, jako by to byla jakákoliv jiná zakázka. Protože jako ve chvíli, kdy přesně k ten tendrum přistupujete tak, jako že je to výběrka, a buď to nevíde, nebo to víde. Jako jasně, ve výsledku ano, to bude výsledek. Buď to víde, nebo to nevíde. Jo. Ale vy prostě k tomu musíte od začátku přistupovat, přistupovat jako k plnohodnotné zakázce. To znamená, není vám tam něco jasně. doptejte se, komunikujte, normálně zavolejte. Někteří ilustrátoři, prostě věřím, že i grafici, kreativci, všeho možného druhu, ani jako nekomunikují, prostě dostanou nějaký brief, OK, je to výběrko, mám nějaký brief, musím to udělat podle toho. Ne, nemusíte. Prostě pokud vám tam něco chybí, pokud máte nějaký jiný nápad a tak dále, můžete s tím pracovat. Jo? A už jenom tohleto že prostě komunikujete, že normálně řešíte ty věci tak, jako by to byla standardní uh, zakázka, tak už vás sune do jiné kategorie toho, že to fakt jako myslíte vážně, že o tom přemýšlíte a že to přesně neděláte jenom jako, že jestli to vyjde nebo to nevíde. To si myslím, že je jako děsně A důležitý. nebo ti to taky umožní uvědomit si, že ten klient chce něco úplně jiného, než mu chceš dodat. Protože když přijdeš s nějakým vlastním nápadem a řekneš, hele, já si myslím, že tady tenhle ten problém bychom skvěle vyřešili takto, a on ti řekne, no, my bychom to chtěli takhle podle našeho. No tak máš taky celkem jasno, že jo, kam se bude dál situace odvíjet, protože proč dělat na něčem, co už dopředu víš, že prostě není tvůj šálek. Tak, já mám k tomu ještě takový nějaký tip, kdy, že když jste v tom, v tom tendru, tak uh, se zeptejte na několik poměrně jako zásadních věcí. Uh, Kromě těch otázek, na kterých se tam běžně, tak u těch tendrů se určitě vždycky ptám, co je v tom tendru pro toho klienta důležitý. Jo, a teď řekne třeba, hele, je to, je to, cena, je to kvalita výstupu, je to komunikace ohledně toho, je to ta idea, prostě a tak dále. Prostě on vám řekne vlastně, co je důležitý pro to, aby, aby vám dal tu šanci, nebo aby vy jste to mohli vyhrát. Oni mají pravděpodobně interně i nějaký kritéria hodnocení, nebo co je pro ně jako důležitý. A ten, který to s váma jako řeší, tak on vám mu může dát tyhle ty, ty vějíčky. A často na to i ty lidi čekají. A, aby zjistili vlastně, jak k tomu budete přistupovat. Jo. A, protože oni se vás vlastně testují. Ten tender sám o sobě je prostě přesně jako test toho, jestli tenhle ten je vodnej, nebo tenhle ten je vodnej. A všechny tyhle ty uh, věci jsou takové pucle, které hrajou roli. A, a, až to budou posuzovat uh, ty, ty, výstupy těch jednotlivých nabídek, tak to bude hrát roli. Takže to je úplně jako jedna z těch nejzásadnějších věcí. Uh, já se taky ptám, co čeká za výstupy, jak to má vypadat vlastně ten výstup toho tendru. N není to tak jenom, že pošlu nějaký skici, jo? jako za sebe jako ilustrátora, že to má prostě vypadat nějaký zadání, tak pošlu nějaký skici a uvidím, jak to dopadne. Ne, já to hezky zavolím do nějaký prezentace a tě to celiství, protože vím, že se na to bude dívat několik lidí, kteří si to budou různě přeposílat nebo si to potom budou někde pouštět prostě v kanclu, aby, aby se v tom uh, jako zorientovali a aby si jako řekli teda, jestli jo nebo ne. Takže já to zavolím do nějaký jednoduchý prezentace, prostě pár slajdů, jsou tam ty výstupy, je tam nějaká cenová nabídka, jak, jak bych to teda nacenil ve chvíli, kdy to vyjde, je tam nějaký koncept řešení i toho, kdybychom tohle zpracovali, tak co se může dít dál, to už vlastně děláte nějaký upsell, nějaké jako doporučování jako dalšího postupu o něčem třeba, o čem vůbec nepřemýšleli a může je to jako dost zajímat často udělám něco navíc. Jo? Třeba plácnu, chtějí po mě tři skici a já udělám čtyři nebo pět těch návrhů. Jo? Protože tam buď může být něco, co je nenapadlo a mě to napadlo a myslím si, že by to bylo dobrý řešení. anebo prostě ukážu jenom, že jsem tomu dal jako víc času. A to dělám jako téměř vždycky. A vždycky se to jako vyplácí. Je na to vždycky jako zpětná vazba. Velice pozitivní. A často si myslím, že i díky tomu to může být. A v neposlední řadě. Um, tam dávám nějaké informace o sobě. Jo, to znamená zase, jeden člověk z těch lidí třeba v té firmě vás poptal, protože si udělal nějakou rešerši, ale ty ostatní vůbec neví, o koho jde a porovnávají zase jenom nějaké jako základní výstupy, které byly jako předmětem toho tendru, ale vy, když tam zase dáte nějaké informace o sobě, tak zase si přidáváte ty plusové body ve chvíli, kdy to prostě těm lidem je sympatický nebo do toho zapadáte. To zní docela rozumně. Mně ještě přijde, že jsme nezmínili pochopitelnou věc, kterou jsme taky říkali v několika epizodách i streamech a to je to, že tím uh, mým ziskem z toho tendru nemusí být uh, vyloženě jenom peníze, ale může to být ještě jako nějaký brutální brutálně dobrá věc do portfolia po případě zkušenosti, Uh, po případě nějaký velký dosah. Vím, že existuje jedna společnost, kterou nebudeme zmiňovat, jak konkrétně se jmenuje, ale vyrábí takovou cukrovou vodu s kofeinem. A tam jsou poměrně známý tím, že ty tendry uh, jsou rozpočtově zaměřený na tu realizaci, ale ne úplně na odměnu pro toho samotného tvůrce, ale ten tvůrce si zase může vymýšlet na prostý šílenosti, protože ta firma má ještě spoustu partnerů, se kterými se ty věci dají realizovat. A i tohle může být si myslím, když člověk ten tender potom vyhraje jako takový pro někoho splněný sen, pro někoho výborný odrazový mustek. Jo, určitě vždycky posuzovat ten kontext a samozřejmě, co je ve hře, no, to je jasný. Já fakt u těch tendrů navazuju celkem blízkou komunikaci a začnu budovat nějaký vztah s tím člověkem, který to zadává. Jo? Protože to je taková ta spojka, která potom má poměrně jako velký slovo u toho výběru finálního. A já prostě chci, aby ze mě měl dobrý dojem. Jo? Prostě aby měl dojem to, že se o to zajímám, že prostě doporučuju, že už prostě je tam cítit nějaká expertíza, dejme tomu a tak dále. A zájem prostě vlastně o, o celou tu věc, aby to dopadlo dobře, aby to bylo správně udělané. Proto se třeba doptávám i na spoustu otázek, který, na uh, spoustu věcí, které nebyly zadán v tom tendru, ale já je potřebuji vědět, jo, že prostě to fakt neberu jako to, co je napsané, to daný a zbytek prostě jako neplatí nebo prostě není, že to určitě ne. Uh, někdy se ptám na uh, soutěžící, kteří tam vlastně jako jsou další. Uh, nikdy vám to neřeknou, nemůžou uh, a, často tak jako bejvá. Uh, někdy vám dají nějaké indicie, jo, že prostě já se třeba zeptám, hele, je tam nějaký studio, je tam nějaká agentura, je, jsou tam jednotlivci, a už jenom z toho, že vám k tomu něco řeknou, tak vy můžete buď vědět samozřejmě ten kontext a může vám to pomoct třeba se k tomu nějak jako postavit, udělat nějaké rozhodnutí během toho, anebo si z toho můžete i vydedukovat, kdo tam třeba je, jo? podle toho asi v jakém jste oboru, jak znáte prostě ty kolegy a tak dále. A další věc, na kterou se tam je potom třeba i budget na, na tu realizaci jako takovou. Jo. To znamená, jedna z těch otázek je, prostě kolik je rozpočet na to, když to klapne, kolik, jak se to bude realizovat. Jo. Jednou jsem se jako na to zeptal a ten, ten klient mi řekl, no já už jsem se bál, že se nezeptáte. Jo. Prostě on s tím počítal. Někdo se ho zeptal, někdo se ho nezeptal. Někdo se ho nezeptal, tak jako dost prodělal, protože to bylo šesticiferný, jo, ten projekt. To jsme dělali v rámci jako studie. Mm -hmm. A, nakonec jsme to získali a bylo to super. Jo. Ale, ale, prostě přesně o tom to bylo, že on, on, vlastně neměl problém mi ty věci říct. On chtěl, abych já se na ně zeptal a on se mě testoval tím tím způsobem. A to byla jedna z věcí, proč si myslím, že to klaplo. V tom našem rybníčku tady se stává, že v některých oborech jsou ty tendry poměrně hodně zastoupený. Ale jeden takový tender z toho všeho, co si tady popsal, je jasný, že se bere nemalé množství času. Já, třeba, pokud už do nějakého tendru jsme ochotní se přihlásit, tak mám na ten rok nachystaný rozpočet v úvozovkách, že za určitý časový období mm -hmm. se můžeme účastnit jenom určitýho počtu tendrů, protože máme ještě mm -hmm. vlastní projekty, které spotřebovávají poměrně hodně energie a času. Takže by potom to plácání v úzovkách nebo realizování práce, práce pro klienta, znamenalo, že pak nestihneme to svoje. Takže podobně, jako jsme řešili varování, že pozor na to, aby člověk nedělal tu charitu celý rok zadarmo, a pak neměl za co jíst, teda, pokud nemá jako v posteli bankovky v takové sumě, že je mu to jedno, tak si myslím, že je docela rozumný říct si, OK, tak letos prostě už jsme ve třech tendrech byli a pokud půjdeme do čtvrtýho, tak to znamená, že do konce roku prostě nebudeme mít obrat, jaký jsme potřebovali, aby jsme vůbec zaplatili nájem nebo něco takového. Tak na to bych určitě dával bacha. A z toho v podstatě vyplývá, jestli i v tom samotném tendru je ten soubor těch podmínek a toho klienta a toho, co mám k dispozici, vůbec pro mě zajímavý, jestli do toho jsem nebo nejsem ochotný jít tady je zase potřeba zmínit ten, tu náročnost toho tendru. Takže prostě za ten rok nemůžu dělat jenom neustále tendry bez skicovního, protože bych pak prostě pil vodu. A to kdo ví, jestli, že jo? Je důležité si pamatovat, že pokud člověk soupeří, a to si říkal, je důležité vědět, kdo tam v tom tendru s tebou je, protože pokud by tam byly velký agentury, tak ty velké agentury si samozřejmě můžou dovolit ve svých rozpočtech spálit poměrně hodně peněz na to, aby mohli toho zákazníka ukecat. Oni ho pak samozřejmě taky jako náležitě vyfakturují, ale uh, už v tom tendru prostě velký hráč si může dovolit propálit těch člověkohodin na i těch skicách třeba i víc, takže na to je určitě taky dobrý myslet. Na druhou stranu, to že má někdo agenturu a 50 zaměstnanců neznamená, že se vám nemusí podařit zvládnout takový majstrštyk, který vás dostane před tu 50 hlavou agenturu. S tou měli jsme takový Měli jsme takový hosty i ve streamu Lumír Kainar, který přesně na Lumíra zase vyhrál přesně nad, nad agenturama, jo? takže ono to určitě jde. Myslím si, že je to o tom, jakou máte ideu, jak jako máte tu realizaci v tom tendru, ale je to i o tom, jakou dáte nabídku, protože někdy prostě ten klient hledá řešení, který je zajímavý a třeba nebude stát tolik a ty agentury prostě to přestřelají, ale vy můžete být prostě ten sweet spot, který má srovnatelně dobrou ideu nebo lepší, ale vlastně vychází podstatně jako levněji než agentura. A to neznamená, že to pro vás má být jako levně udělaná práce, ale prostě v kontextu těch agentur jste třeba o nulu níž a pro vás to může být super job a pro klienta je to super kauf. Což ale taky být nemusí, protože ty agentury mnohdy ví, jaký budou mít další režie a už mají zakalkulovaný, že OK, tender prostě tady potřebujeme nějakou rezervu a když já si tu rezervu tam nedám, ale tu smlouvu podepíšu a pak nemám jak ten ať už to jsou více práce správně dohodnutý, nebo nějaká realizace, kterou jsem si prostě myslel, že bude jednoduchá, ona jednoduchá není, tak určitě bych myslel na to, že někdy můžu na první pohled vypadat levnic, ale abych to taky celý nezaplatil ze svýho. Já si myslím, že s to můžeme skrnout. Pod uh, bod číslo jedna. Naučte se rozeznat tender, protože podle toho můžete dál vhodně pokračovat. Nebojte se zeptat na konkurenci, protože taková informace vám může dodat hodnotný kontext toho, co se v tendru řeší a kdo tam bude. Pokud už se rozhodnete toho tendru účastnit, přistupujte k tomu jako k regulární zakázce ze vším, co k tomu patří. dejte se, ukažte, že jste to nejlepší řešení pro toho klienta. A myslete na to, jestli ten tender, do kterého se hlásíte, je pro vás vůbec vhodný. Jestli je pro vás zajímavý, má nějaký potenciál do budoucna, a nebo zda se bude jednat jenom o dlouhodobý peklíčko. A pokud se vám to, co děláme, líbí, můžete nás podpořit na PIKy. Pokud si nemůžete dovolit nás podpořit, tak nás aspoň sdílíte mezi kamarády, mezi kolegy, mezi lidi, kterým tohle může být prospěšný. protože nám to rozhodně prospěšný bude. Tak a nezapomeňte komentovat, a palcovat a um, mít se hezky. <laughs> jo, a můžete se mít hezky na Facebooku nebo Instači nebo někde jinde, kde nás můžete sledovat. Máme taky podcast na Spotify, na Apple Podcastech a všude, kde posloucháte podcasty, tak tam nás najdete. Tak víte tak, se. Čus. Ahoj